Firma Camillus v té nové podobě, vlastně po krachu starého Camillusu, se objevil nový Camillus a hledá si místo na trhu. Našel si svoji nezaměnitelný podpis. Ty nože poznáte, jsou většinou černěný v kombinaci se dřevem dost často. A tenhle ten Mountainer se velice poved. Já mám tyhle ty kompaktní nože moc rád, to příjemný do ruky, hezky udělaná rukojeť. Vynikající AUS 8, podle ohlasů i velmi zkušených uživatelů, se Camillusu ta AUS 8 hodně povedla. Doufujeme, že pořád berou z jedné hromady a dělají to stejným způsobem. Takže očepeli by neměly být pochybnosti. A design je velice nápaditý a zajímavý. Trošku odbitý je pouzdro, to je u všech modelů, je to ten obyčejný nylon. Ono je to praktický, i to určitě vydrží, co to vydržet má. Ale dovedl bych si představit hezčí. Což by se promítlo v ceně. A to asi v Camillusu nechtějí.